Takže nazdar všichni. Zdravím vás u dalšího videa. Budeme pokračovat jak jinak než ve hře The Prey. Minule jsme se dostali do Arboreta, část jsme ho i prozkoumali. A teď je na nás se dostat do toho takzvaného, tak řečeného Deep Storage, kde má být ta naše karta uložená. Takže se na to vrhneme, já jenom tady prozkoumám zbytečky. Tudy jsme přišli, takže tudy nechceme. Respektive tudy bychom odešli zase na ty ostatní úkoly, co máme vedlejší a tak. Takže to určitě ne. To necháme být. Ještě jednou se teda podívám. Označený máme hlavní úkol. To je dostat se do Deep Storage. A co ostatního nám to nabídne, to už se necháme překvapit. Takže jdem na to. Teď se blížíme teda. Ještě tady máme nějaký dvířka, tak to prozkoumáme hezky. Co toto mě zajímalo, co je za král? Requesting new operator. Aha. Transtar Pyramid 490 medical class operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Medical operator, jestli nás to bude healovat, to bylo celkem fajn. Takže neboj, hned ti dáme příležitost se ukázat, protože si nedělám iluze, že by to bylo jen tak bez boje tady. Takže dobereme si život. A jdem už se teda kouknout do toho Deep Storage. Když mě trochu mate to, že tam máme zase Talos One Lobby. Takže jestli to bylo někde ukrytý tam, že jsme sem šli jenom pro tu kartu, to bude asi ono. A teď už normálně zase z toho našeho lobby známého se dostaneme právě tady do toho hlubokého skladiště, do toho Deep Storage, co máme celou dobu za úkol. Wow, to bude asi celkem veliký fight. Hlavně nám to... Kurňa! Cože? To bylo rychlejší, než jsem čekal. Ani jsem nestihl dát doživení. Tak OK, tak si dodáme ještě jednou. Pro velký úspěch to jdem opakovat. A první ho naskenuju. Do prdele. Tak máme ho. Nemám. Fakt lidi, omlouvám se, dáme to naposledy, teď se budu snažit fakt nezdechnout. Protože už mě samotného to sere. Rychle ho naskenuj. A nic z toho. No pecička, pecička. Nebudeme muset utíkat před těma jeho pokusema, chabejma. Máme ho. Máme ho naskenu, šmejda. Teď se mu hezky vyhneme. Podíváme se, co je jeho slabinou. Oh, fuck, malem jsem zase skapal. A je po něm.
Konečně, to je mrcha. Tak to je krutý, že nám právě řekl, že ty potvory umí nahackovat ten systém, takže kvůli tomu jsme se nedostali ani do toho systému, do toho výtahu, respektive nám blokoval ten výtah právě tady ten svíňák, ten telepat. Ten telepat, takže to je mazec. Ale zároveň říkal, že je to až hrozivý, co si tady ty potvory umí vše zařídit. Je to hodně spíš na pováženou. Spíš zneklidňující, znepokojující. Tak kam my se potřebujeme dostat teda? Deep Storage, Arboretum, OK. Arboretu jsme ale teďka, pokud se nemýlím. Takže ať nám to ukáže. Kam potřebujeme? Nebo ne, dobře. Chceme do lobby, tak jdem do lobby. Tam by to mělo být. Teda, to je ale hodně pater pod zemí. Nebo pod tím arboretem, co jsme byli my. Já se musím podívat na ten objektiv, kde to je. Arboreta to vede na Talos Bridge a Deep Storage. Takže máme Talos Bridge, Guts, Lobby a Deep Storage. No fajn. Takže budeme potřebovat spíš jinam. Podíváme se ještě do toho life supportu. Na to scéně neřeší ten náš problém, tam bude jiná cesta ještě. Life support nebude ono. Takže jdeme zpátky do arboreta. A musíme teď najít nějakou cestu, která nás přivede právě tam, kam chceme, do toho Deep Storage. Protože u Deep Storage byla červená cesta, takže tam si musíme ten východ nějak najít. Wow, to je mrcha. Co pak se děje? Už zase jedeme, skvělý. OK, ale já teď teda jsem trošku zmatený.
to potřebujeme do deep storage. Potřebujeme do deep storage, ale tady tím výtahem se tam nedostaneme. To jsou ty známé cesty, co už máme projetý. Jako Talos Lobby, Life Support a takhle, takže teď potřebujeme najít tady z Arboreta nějakou tu cestu. Nějakou tu cestu právě do toho deep storage. A to nebude tudy. Přes ty výtahy, to bude tudyma. Přesně tak. To bude tahle ta cesta. Vybereme si pistol, ty mám celkem dost nábojů, takže to by mělo být v pohodě. Trošku doplníme. Já to tady uložím pro jistotu. Víte, občas víte, že se stane nějaká nehoda, kterou už tady ten můj hráč nevydejchá. Tady ta moje postava. Takže tam taky nechceme. No nic, nebudem to protahovat, jdeme prostě do deep storage. No je po něm. Parádička. Ale to jsem nechtěl úplně. Tady je taky nějaký parchán. To je Thermal Fountain. Ale lítá hezky, to se mu musí nechat. Lítá fakt krásně. To, že by byl termál, mi taková obluda. Vypadá, že už dojel. To nechci, ale když už, tak si doberem život. A vybereme mu náhradní díly, takže na nic jiného se ani nehodí. To nic jiného z něho nevydolujeme. Tady asi taky nic, takže jdeme do hlubokého skladiště. A uvidíme, co tady na nás čeká. A do příští epizody doplním zásoby shotgun shells, protože se koukám, že nám tak nějak potichu pomalu dochází. Už toho moc nemáme. Ale pistolku ještě vezmu, to pak nějak protřídím. Ivy, what is it? How's it coming? I can't get this damn thing open. Where's Danielle? Still not answering. What's wrong? Danielle tied the lock. Tak nějaký pokus o malbu obličeje z Minecraftu. We need her to speak the key phrase. Would voice samples work? Transcribe recordings? Yes, if they have the right words. Or if we gathered enough to map her voice to a consonant and vowel list and started running patterns. I'll see if I can find her. Or her transcribe. I'll check her room first. All right, Ivy, but look, don't do anything stupid. Ivy? Ivy? Shit. Damn it, Danielle, where are you? No, komplikace na každém kroku. Co se dá dělat? It's unlikely Chief Show is still alive.
I advise you follow Zachary West's strategy. Hack together voice samples. Your transcribe is equipped with the necessary software. That's how you made my voice. Danielle's cabin might be a good place to get started. OK, takže to se dá odevřít jenom hlasem nějaký tý ženský. Takže se jdem podívat, jdem to pohledat. A uvidíme, co nám z toho vyleze. Daniel. Takže hlas nějaký Daniel hledáme. Tak se na to jdem kouknout. Jdem hledat hlasy. Hlasy v naší hlavě. My advice would be, try not to think about the end. Focus on what's in front of you. Zní, jak kdyby se z naší postavy začal stávat schizofrenik. Nebo kterýho čerta. Hull Breach Crew Quarters. OK, tak se jdem podívat, jestli tady najdeme nějaký ty hlasy. Kdy tady objevíme to, co potřebujeme. Ale. Ten technopad nám dává pěkně dobré. Nemá žádný nový data? To je celkem škoda. To má elektrik, EMP, explosiv a mílí. Takže on je náchylný na mílí etek. Tak ho jdem umlátit, hajzle. No to asi nebude moc rychlá cesta. Takže ho necháme pěkně rozbít. A rozletět se tady za pomocí tohohle kanónu. Jak si vezmeme asi puštičku. Tady je tady něco nebo ne? Tady jsou dveře. A teď budeme hledat teda nějaký ty hlasy, ale absolutně nemám šajna, jak to má vypadat, takže... To bude takový pokus omyl. Jestli náhodou něco nezískáme, něco tady z toho nevytěžíme. Tady to nevypadá vůbec nadějně.
No hlavně, kdybych věděl, jak to má vypadat, nebo... nebo co s tím. Co pojám ještě jednou semhle? Do těchto prostor, jestli tady není něco. Něco, co by nám pomohlo v postupu tady tou misí. Ale zatím teda opravdu nic nevidím. Zatím to vypadá na těžký propadák. Ještě jsem se navíc trošku ztratil v prostoru. No, ne, ne, ne. Musíme se dostat do těch... A tady jsou ještě další crew quarters. Potřebujeme tady zjistit. Jestli někde nevydolujem aspoň trochu toho zvuku. Aspoň trochu toho zvuku, co potřebujeme. Dneska jsme nový chipset, tak se na to koukneme. Jo, zvyšuje vzdálenost, na kterou můžeme skenovat. Takže to se nám taky může hodit časem a teď to nechám nastavení, tak jak to máme. Nebudu do toho nijak hrabat. Mě by hlavně zajímalo. Jakým způsobem nebo jak se máme prostě dostat k těm. Zvuku. Což mě přijde jako celkem velká záhada. Hlavně tady taky není nic použitelného. Takže fakt to zatím netuším, Pojďme se do dalších místností. Do další... té díry. Jestli objevíme něco nového. Prostě něco, co... potřebujeme tady pro tuhle tu misi. A vypadá, že semka máme jít. Takže budeme věřit tomu navigátoru a já už nebudu dál ztrácet čas. Jdeme semhle. Jdeme sem. A uvidíme, co, kam nás to hodí, kam nás to navede, co to po nás bude chtít.
Tak pojď. A předveď se. Tady budu muset vyjet nahoru teda. A 100% budu muset někam sem. Good afternoon, Talos. Join us in congratulating Dr. Lorenzo Calvino. Hello, nice to see you. Skenuje rychle. Tady máme hlavní úkol, takže tady budeme muset hledat. Naštěstí to vypadá, takže se tam nemáme jak dostat. Takže aspoň snad jedna dobrá věc. Že nám zatím nic neudělají. My se jdeme už podívat semhle. Shotgun, pecka. Nová braka. A to je mě asi celkem zbytečný teď, no to nevadí. Tuhle tu si nechám. A broku už máme dávno, tady. Jo, tady to bude. Takže to savneme. Splníme tenhle ten quest. Respektive získáme ty nahrávky zvuku a do Deep Storage se pustíme už příště až. To už necháme na další část. Takže jdeme to prozkoumat. You, I see you. Another puppet looking for me with black ants behind your arm. Psycho Shock. Yes, a little closer. Stupid puppets. What? You two? You want to come into a kitchen? Good. Go. Oh, ti krásně lítají. You're out of puppets, huh? Maybe you starve. To je ono. No, líbí se mně tady ty barvičky na tom banneru, ale to je tak všechno asi. Co se mi tady líbí. Stáhneme si mapu. OK, to je fajn. Why do you obey? You can't fight the beast voice. I've got the concern. We're set up. This is pretty weird, Quentin. Tady jsou blower, tady jsou nějaký... twist plot na... Outlasta. Oh. Fuck. To je tak silný. Jako vážně. To nemyslíte doopravdy, že ne. Teď
jsem vzal nějakou sračku kvůli tomu. Sin! Sin! When will you stop? Stop! Can't think with all the puppet plans. I've got the container set up. This is pretty weird, Quentin. I know, but if we... I don't want to know. I'm doing this as a favor, that's all. Cargo container 3232. It's on the other side of cargo bay B, next to the utility tunnel. Problem. I was a chef at the Space Institute. No one asked me to conceal from the cargo container. Just go easy on the ale. No, OK. Že to je tam kafetéria, to nechceme. Tady nic, jdeme na ten hlavní. Stupid beast. You think you can kill me with them? What the fuck, odkud to šlo? Typku, kde seš? Tady ještě někdo přežil? Nebo se mě to jenom zdál? To podíváme, pobereme si tady pár věciček. Seal tripper, medkit, všecko berem. No. No. Vypadá, že tady toho moc nebylo. Ale to nám nevadí, protože my hledáme... kabinu Daniela. Takže tak. Ty nám nebudeš stát v cestě. Jo, hezké omalovánky. Takže tady je ta... kabina té Dany, jo? Máme 10% teprve. To si děláte srandu, ne? To je pomalý, jak nevím co. Tohle to necháme být. Třeba tohle nám trochu pomůže. Nope, this sounded serious, so I wanted to shut my transcribe off. So, okay, so you're asking me if it's okay to record our game on the transcribes. Yes, I know using the memory, it's not right. I can't be having this conversation. Oh, I'm so sorry. I'm gonna lose my job for even talking to you about this. What? What? Exactly. What you're going to do is have dinner with me. What? You say what a lot when you should say yes. Yes? See? All settled. Don't worry about the transcribes. It's not against regulation. So, are you gonna invite me to this game or not? Okay, jsme na 20%. To bychom měli, tak jdeme se podívat po dalších stopách toho Danielina hlasu. Why do you obey? You can't fight the beast voice. Bo tady je ještě něco k prozkoumání. Co to je za šmej?
se mi nějak nezdálo. Tady na nás bude něco číhat. Mrs. Fowles. Officer Fowles. Nebo nás tady něco chce jenom zranit. A nebo pěkně Yes, of course, sir. It's just that normally I can't do something like that without consent from Chief Elazar HR and another director. Those people report to me, Aaliyah. Yes, sir. I understand. I want you to keep an eye on Annalise Gallegos. Where she goes, how she keeps visitors. I'll log everything on the security computer. Good. Send me your report at the end of the week. Yes, sir. Poltergeist, pecka. A je to. To je moc hezký, ale tady nic není, holka. Tady po ní nic nezůstalo, takže jdeme sem prostě. Buď to Theater nebo Rec Center. Can't get me, can you? Nehraj si. Nebo se spálíš? Tady musíme zase hledat. Jestli nám to něco ukáže nebo ne. Opu, je nás to trošku opálilo, ale to nevadí. Tím určitě přežijeme. Jen tady teda nevím, kde máme brát ty hlasy. Všude je... Že máme hledat stopy nebo útržky těch jejich, toho jejího hlasu, těch jejich hlasových stop, ale nikde, absolutně nikde je nevidím. To bude zas nějaká hovadina. Kde to bude jednoduchý, nebo budu přímo u toho, ale já to teď prostě netrefím.
A. Možná. Jsme v Recreation Centru. A tady by už snad mohly být nějaký ty úlomky, protože tam jsem je fakt neviděl. Tady bude zase Poltergeist. Jsme měli. To by bylo fajn. A teď musíme najít ty útržky. To vypadá luxusně, jako pařmenský doupě. To je tady pro nás konkurence teďka. Všechno jim to sežerem. Určitě ukažte, mají tady PlayStationa. Nevím, ale slušný repra. Vyskali jsme novou keykartu, takže to je pecka. A tady si necháme už na příště. Já jsem myslel, že ten úkol doděláme, ale to je to takový zase rozsáhlý. Po celém tady tom objektu zase to není jen tak rychle pobrat a valit. Takže tohle to si necháme na příště, tuhle tu krásku. A tady to pro dnešek zapíchneme. Takže myslím si, že jsme udělali nějaký ten progres. Děkuju moc všem za podporu, za zhlídnutí, za like, koment, odběr. Fakt si budu a moc si všeho vážím. A u dalšího videa se uvidíme. Takže čau lidi.